vítám na workshope. Volá sa to Advanced Programming Utah. Ja som Tomáš Tomeček, toto je Peter Schiffer. Snažili sme sa to nejak zorganizovať spolu, ale nakoniec Peter má prednášku ešte po obede, tak som povedal, že ma nebudem úplne zaťažovať dvomi vecmi. Takže Peter tu bude hodne nám pomôcť, takže to som fakt vďačný, že musím všetko zostarať sám. To, čo tu vlastne chcem robiť, je, že budú veľmi technické veci, bude to hodne o tom, jak vlastne kontajnery fungujú. Vlastne budem si ukazovať. Ste teraz na tej prednáške, tak podobné veci chcem robiť tu na tom workshope, s tým vám to vlastne ukážem nejak, jak to funguje, jak sa s tým pracuje, budete si môcť aj sami vlastne skúsiť. Takže z toho, čo vám tam chcem ukázať, sú nejaké praktické veci, takže keď už kontajnery používate, som si istý, že často narážate na nejaké problémy, tak v podstate niektoré problémy by som tu raz vypichol, ukázal, jak sa s nimi pracuje, jak sa to dá vyriešiť a podobne. A jak som hovoril, už budeme si ukazovať aj vlastne stav, kde kontajnery fungujú na tej nízkej úrovni. A bude to naozaj veľmi technické, takže to znamená, že keď náhodou niečomu nebudete rozumieť, tak po nej zdvihnite ruku a povedzte mi, že či to môžem vysvetliť viac, alebo keď vám to príde, že to je vlastne nuda. Tak keď ste niekto v flešku, Vagrant Boxom, kde sú vlastne všetky imidže stiahnuté, tak tu vlastne kolega má, tak si to pôjdem ešte prekopírovať a nahodiť do Vagrantu, ako teda máte na laptope. Lebo si nejsem istý, v akom stave tu bude tá vitrina, keď máte už 30 ľudí. Tam mi prišlo v postupárni, že sa všetko dobre. Takže som skončil. Veľmi technické. Takže to znamená, keď niečomu nerozumiete, kľudne zvinite ruku a povedzte, môžem to viac popísať nejak, alebo úplne preskočiť, ak vás to nezaujíma. Takže určite chcem, aby to bolo také viac interaktívnejšie, kde sa môžeme viac baviť, než že ja tu budem vlastne sedieť a niečo rozprávať a bude to také hodné. A tu je teda vlastne celá prezentácia aj na GitHube, aj s nejakým návodom, jak si vlastne ten Vagrant rozbehne. Takže si to kľudne môžete utvoriť u seba a pozerať do toho. A na začiatku je tam aj link priamo na tú prezentáciu, čo vám ukazujem. To je vlastne on repustými zdrojami de facto. A vlastne v tej prezentácii je tam nejaké svoje poznámky, čo vám tu mám hovoriť. Takže si to nedal všetko zapamätám samozrejme. Takže to kľudne otvorte u seba. Môžete vlastne tie príkazy priamo kopírovať z tej prezentácie u seba. To je vlastne, čo budem ja reálne robiť. Len ktoré tie príkazy sú hodne dlhé. Tak môžeme nejak začať, ešte niekto, kto sa povedzme snaží to vyklonovať, alebo nikto nekrý ve hlavou, tak môžeme začať. A toto je vlastne agenda, o čom sa budeme baviť. V prvej časti, tu je tých 8 slidov, sa budeme baviť o debugovaní v tom kontajnerizačnom prostredí, že ako to funguje, na čo zdávať pozor. Potom vám poviem nejaké také problémy, čo sa týkajú často s vyhodením imidžov. Potom sa teda posuneme do tej časti, že jak to funguje. Tam ukážem, jak funguje povedzme networking, ktorý teda Billy Butterfield povedal, tak ja vám to poviem vlastne, to reálne ukážem na tých kontajneroch. Ďalej povieme často capability, ale nejaké problémy so Selinuxom. Keď Selinux poznáte, tak viete, že je to čas celkom to správne nastaviť, aby to dobre fungovalo. A potom vám ukážem niečo málo o namespaceoch a celé to zakončíme s compom. Takže ja neviem, bude vám to zaujímavé, alebo chyba mám tam niečo, čo by ste tam chceli vidieť. Tak keby niečo, tak hovorím kudne, vyníte ruky a povedzte mi. A tak začneme nejak zľahka, vlastne ešte nie, ešte teda k tomu prostrediu, ale to už som spomínal. Takže ja budem používať Fedora 25 Atomic Host, to ale znamená, že jediný dôvod, prečo to používam, je, že tam je Docker. Takže vlastne na vašich časových niečo stačí, že máte Linuxové distro a Docker, to je vlastne celé v podstate. No a budeme dúfať, že to bude dobre, že to pôjde dobre vypína, lebo vlastne niektoré tie imidže sú celkom veľké, ktoré tam budeme používať. Ale je to tá fleška, tak kľudne sa tej flešky môžem vypiať. Ďalšiu vec, čo budem používať, je, že vlastne na to, aby som komunikoval s Dockerom, vlastne Docker funguje tak, že má Unixový socket, kde vlastne je jeho API a vlastne posielate dotazy do toho Unixového socketu, on vám vracia. Ale v podstate to znamená, že keď povolíte prístup komukoľvek zapisovať do toho socketu, tak to je, keby ste dali tomu človeku root na svoj systém. Takže vďaka tomu je to vlastne nejak zabezpečené. Jeden z tých spôsobov je, že si môžete svojho užívateľa dať do skupiny Docker, aby vlastne mohol do toho zapisovať.
ďalšie možnosti je, že púšťať to cez sudo. A vlastne ja by som nemusel každý príkaz púšťať cez sudo, tak budem mať nastavený alias do rovná sa sudo. Okay? A teda ja u seba na svojom note asi to mám len D. A, takže keby som písal len D, tak je to v podstate Docker, aby to aspoň nemiaklo. A môžem vám to aj reálne ukázať. Takže to je vlastne, fakt, že to je dobre vidieť. Ja teda používam Solarize, tak preto je ten spodný panel taký hnusný. Teraz som to prepol na viac kontrastnejšie, nech to je lepšie vidieť aj vzadu. Tak vlastne, keď si k vám pravíme, keď mám aliasy, tak vlastne to na začiatku je ten Docker. A vlastne tu sú image, s ktorými budeme vlastne pracovať. Je ich tam pár. V tom výrobovom repe tam mám Ansible plugin, ktorý to celé vybuildí, sú tam vlastne Docker file. Takže keby ste si chceli nejak zúťať už teraz popredu, alebo si pozrieť, aké tam budú, tak tam všetko je. Môžem to ešte tam takhle nechať. Kde je tá prezentácia? Jo, môžem vám ukázať teda priamo link. To je URL vlastne, kde je dostupná priamo z internetu a priamo keď vám ukážem ten GitHub report, kde to je. Tak to je to, tu máš to meček o meno DevCon Container Roadshow 2017. Thank you.
5 stránka. Ešte vlastne ten začiatok, asi na 5 slajdy. A takže to by sme mali, takže vlastne bežná ten engine, skúsili sme, funguje. A povedzme, že dnes sa dostaneme k tým logom, tak si chcem vlastne zistiť, že jak vlastne sa ten kontajner spúšťa, alebo akože jakým spôsobom. Určite viete, že vlastne treba spúšť nejaký príkaz, nejakú knihu, a tá tam beží. Keď chcete niekto tú flashku, tak perníky, tak čo potom je. Takže vlastne chceme vedieť, jakým spôsobom nám tam beží tá služba, ale to je v podstate celkom dôležité. Keď často narazíme na nejaké problémy, tak často to môže byť spôsobené tým, že tá služba nebeží priamo, takže by sa exekovala tá binárka, ten Nginx, ale že tam je povedzme nejaký skript, ktorý tam niečo robí a funguje správne. Tak to si môžeme pozrieť, začneme s príkazom Docker Inspect, ktorý nám vlastne vráti metadata o tom, či už kontajneri alebo o tom imidži. Toto ste tam nazad a ja to ešte dám do lesu. Manipulujeme. Takže vlastne tu máme nejaké podrobné informácie o tom kontajneri. Na toho dosť, to môžeme tak krátky prebehnúť. Takže state je taká hodne zaujímavá vec, že podľa toho vieme, či to beží alebo nebeží. Ak to beží, tak to máme priamo PID. Celkom zaujímavá vec je, že tam started vlastne, kedy sa to začalo a kedy finish. A keďže náš stále beží, tak je to taký vlastne zaujímavý dátum, že rok 1. Tak potom, keď na tým náhodou píšete nejaké skripty, tak si treba na toto dávať pozor, že vlastne finish to není nejaký 0 alebo niečo podobné, ale je tam reálny dátum, ktorý je 2000 rokov. Čo ďalej je tu host config, to znamená, tam sú vlastne nejaká konfigurácia, čo sa týka priamo tej mašiny, takže ktorá bude pravdepodobne u každého iná, že tam vlastne napríklad IP adresy sa môžu meniť a podobné veci. A tu na druhú stranu je tu config, to sú zase také vlastne tie abstraktné veci, čo by mali byť rovnaké na každom systéme, to je vlastne priamo metadata toho kontajneru, čiže aké to má tie premenné prostredia a nejaké vlastne porty snaží exploduvať ten kontajner. No a tu je napríklad aj zaujímavý ten príkaz, akým to beží. Tu vlastne vidíme, že sa spustí shell a ten spustí ten Nginx, tak vlastne nám tam de facto bežia dva procesy, čo je v podstate celkom zbytočné, tam by mal byť len Nginx. Takže to je vlastne niečo, čo by sa mal upraviť. A toto je práve často koreň veľa problémov, lebo takto keď vám tam bežia dva procesy, kde vlastne jeden je ten shell a druhý je tá služba, tak keď sa snažíte tomu poslať nejaké signály, tak povedzme často tie signály skončia v tom shelli a nedostanú sa už k tej službe, že vlastne stlačate Ctrl C a tým vlastne sa nič nedeje a teraz nechápete, že prečo to vlastne sa nechce končiť, to je ten problém. Že vlastne ten shell nemusí posielať tie signály k tej službe. Takže to sú ešte nejaké metadata vlastne, že čo je to za image. A samozrejme ešte sieťová konfigurácia, čiže nejaká IP adresa je to väčšina a podobne. Takže toto je väčšinou také prvé miesto, kde sa kúkať, keď vám niečo nefunguje. Pozrieť si vlastne, že nejakým spôsobom ten kontajner beží. Samozrejme to isté sa môže spraviť na imidži samotnom. A tam vidíte, že sú v podstate hodne podobné dáta. Akorát s tým rozdielom, že tu je ešte informácia o tom imidži samotnom, čiže akým spôsobom je reprezentovaný na disku, to je toto. Znamená, že je rozdelený z viacerých vrstiev. Už pár ešte budem hovoriť neskôr pri buildení. A ja to sa na dole sú. Tak to sa nevím po komanda. A je tam vlastne, to ste videli, tu je vlastne zase ten config, to je presne to isté. A tu je ešte container config, vlastne rozdiel medzi tými dvoma je, že config je konfigurácia toho kontajneru, keď vlastne ho spustíte. A container config na image je, vlastne všetky image sú vytvorené z kontajnerov. Znamená, že spustíte nejaký kontajner, niečo tam spravíte a potom ho keď spravíte snapshot a spravíte z toho image, to je vlastne presne ten kontajner. Presne tak vlastne funguje Docker, keď pijete nejaké image, že on vlastne z nich robí kontajnery a ich potom keby snapshotuje na image. A ďalší super príkaz, ktorý mi príde, že neveľa ľudí to pozná alebo používa, a to je vlastne history. Ten sa používa iba na imidžoch a ten vám vlastne v podstate ukazuje, akým spôsobom ten imidž vznikol.
Takže naozaj, keď vlastne máte nejaký mix, ktorý stiahnete cez internet a chcete vedieť, čo je vnútri, alebo jak to vlastne ten človek vytvoril, tak keď pustíte histórii, tak vám to vlastne lebo bohužiaľ to je len VGAčko, takže to mám dosť malé rozlišenie. Vlastne keď pustím len takto, tak to poskracuje ten výstup, to vlastne tu vidím presne de facto tie inštrukcie v Dockerfile, ktoré boli použité a nabil z toho image, takže vlastne veľmi ľahko som schopný to celé zistiť, že jak to vzniklo. Takže môžem to proste prejsť, to je vlastne toto je base image v podstate, takže to je vlastne toto je správne z Fedora imageu, takže tu vidím, že sú tam pridané nejaké repa. A tieto add files, to je vlastne ten samotný file system, to je tá samotná distribúcia, čiže vlastne slasherujú úplne všetko tam. Čiže potom sa z MicroDNF je tam nainstalovaný ten Nginx a potom sú tam nastavené tie label, ktoré ste tam videli nakopírované nejaké konfiguráky. Takže vlastne z tohoto presne viem teraz, jak to vzniklo, som schopný zistiť, že jak to asi funguje. Můžu dotaz? Ano. Kdybych byl zlej, můžu třeba podvrhnout, jak vypadá ta historie vůči tomu, co skutečně se s tím kontejnerem dělo? Kdybych třeba ti chtěl podvrhnout kontejner, ve kterém bude, já nevím, nějaký jednoduchý tříťaz, jakoby nějaká konfigurace třeba té mojí služby, mm-hmm. ale ve skutečnosti bych ti dal kontejner, který přidá nějaký soubor, který je ošklivý. Mm-hmm. Jasné. Je to, no, nebo ne? No jako to by určitě šlo, bo vlastně keď sa pozrieš sem, tak to je vlastne tá inštrukcia copy, ktorá reálne kopíruje tie súbory dovnútra toho imageu. A keď sa tu napríklad na toto pozriem, tak vidím, že tu je len nejaký súbor s nejakým hashom, ale vidím, že čo je to presne dáš. Takže keby ty tam dáš nejaký súbor, ktorý je povedzme zlý, že kopíruje kľúč, SSH kľúč a posielaj k tebe na server, tak to vlastne asi takto jednoducho zistí. Presne. A tak ja si myslel spíš, kdybych třeba ve skutečnosti to bylo tříkaz copy, ale v tomhle logu by se objevilo něco jiného. Kdybych si s tím jako bych chtěl pohrát. Kdyby tam třeba, že by tam byl tříkaz WordDir nebo něco, ale ve skutečnosti bych udělal copy a nějak změnil třeba ty metadata toho kontejneru. Aha, tak to si myslím, že to asi je, že to by se musel hodně snažit. Jo, to je jen takhle. Ale jakoby commit message, jakoby když se commituje ten kontejner, no, jestli to je v podstatě jenom jakoby nějaký kontext, nějaká message, nebo jestli to je skutečně jakoby ale jo, to už chápem. Ale než je to ten stan zvedeš, no. A to je mi, že to se odkazují samozřejmě, takže nenahradíš tu vrstu jednu nějakou jinou s tím, aby měla rovnaký než. No, jakože to ano, ale ty bys chodně mohl spravit nějakou zlobu a teraz to differentiate, že tam nastavit commit message, že to já nevím, tohle nastavujem label, ale já nevím, že jako, ne, můžeme z toho chvíli to můžeme zkusit. Já si jedno, problém. Jako, myslím si, že v výsledku ano, lebo to, co se vlastně na té nízké úrovni, to, co se robí, je, že když máte nějaký kontajner, tak on robí Docker commit a to je ten příkaz, který vlastně z toho kontajneru mení na image. A tu je František hovoril, že tu vlastně se dá nastavit message, ale já teraz nejsem si jistý, či to, co jsme tu viděli, je právě tato message, alebo je to reálně, jakože to, co se tam použilo. Takže povedzme, keby som tu message nastavil, že to je v pohode a reálne by to nebolo v pohode, reálne by sa tam dávali nejaké pekné veci donútra, tak si myslím, že to v podstate mohlo byť možné. Ja, díky. Takže to bol taký úvod a... Jakou verziu takovú používate? Čokoľvek je v mojej distribúcii. Jakože oni mají 1.13, to je taková ta jako stabilnější, a pak přišli na nějakou 17, nebo něco takového. Aha, jasné. Jestli jsou tam, já jsem zdaral nedělá kresnou rozdíl, jenom jako, oni nedrží to semantické verzování. No, oni teď přišli, že na jiný systém verzování. Jo, no. Dřív to jako drželi jak nějakou, snažili si to říct. A teď přišli na to, že vlastně mají rok a měsíc. No to je vlastne to, že oni sa to teraz snažia nejak rozdeliť ten projekt, ktorý funguje, že vlastne majú nejakú komunitnú edíciu a potom majú enterprise edíciu, ktorú vlastne je ich produkt, ktorý oni podporujú a tá komunitná je vlastne spravená si z toho open source projektu. A takže vlastne to je tá jedna zmena, ale tam tá zmena, to, čo som ukazoval ten mobi, že vlastne to bude nejaká nová organizácia, ktorá to bude vyvíjať, ktorá to bude tiež asi nejak regresovať a to sa ešte samozrejme teraz asi nevie, keď to oznámili včera alebo kedy. A, no my vlastne vo Fedore napríklad, keď môžem reálne povedať, tak tu si myslím, že v tom flagrante je 1.12.
No, tam je jedna 12-ka a čo máme vlastne u Fedora Rawhide, čo je vlastne ten nejaký rolling release, kde sa vždycky dávajú tie najnovšie veci, tak tam je jedna 13-ka, to mám vlastne u seba, takže ja budem tam tieto gavery. Tak keď sa konečne dostaneme k tým logom, takže znova to tam spoznáte, ale keď teda už mi tu beží ten kontajner a chcem získať jeho logy, tak vlastne použijem prežívať logs. Vlastne skúsim dostal tie logy, je tam teda len výsledok a to znamená, že sme sa snažili pristúpiť na nejakú tú adresu, ktorú vám nepoznal, to je ono. A samozrejme logy sú vec, ktorá sa menia, takže vlastne kľudne môžeme pustiť s príkazom F, takže vlastne nám to bude držať, budú nám to pribúdať tak, ak sa budú vlastne meniť na disku. Vlastne, stále to mám otvorené, tak mám refresh, takže vidieť, že to vlastne pribúdalo. To je super vlastne na takéto, že keď spustíte kontajner a hneď na to si pustíte povedzme log.f a vidíte, že čo sa tam mení. Ale čo keď máte vlastne nejakú svoju aplikáciu už vlastne na logovanie a chceli by ste vlastne tie logy z tých kontajnerov do toho nejak zaintegrovať alebo si nad tým spraviť nejaké riešenie. Môžeme pozrieť, že akým spôsobom sa získavajú logy priamo cez API Docker. Tak ako som hovoril na začiatku, vlastne, že ten Docker má ten Unixový socket, čo je vlastne tento súbor a to je vlastne to, ako komunikujete s tým démonom, že Docker je vlastne client server aplikácia, že tak ja tu vlastne stále púšťam Docker, tak to je ten klient a potom je tu nejaká služba, čo sa volá Docker D, ktorá tam beží a stará sa reálne o tie kontajnery a skrytie. Oni vlastne túto architektúru povedzme často menia, že teraz je tam ešte ďalšia služba, ktorá sa volá Container D, ktorá vlastne tá low level služba, ktorá spravuje tie kontajnery. A to krdy je tam vlastne tá high-level služba, ktorá rieši aj to, že stiahuje tie image a má tam vlastne nejaké API, takže to sa stále rozširuje a určite to bude stále rozširovať tam jedno a podobne. Takže ak tam máme ten krdy, tak môžem vlastne spustiť tento krdy. A či si to bude fungovať? Tak keď som si včera prechádzal, tak som si to že poprikázal, nefunguje. A je to z toho dôvodu, že vlastne ten Unixový socket, jak som hovoril, je vlastne tak nejakým spôsobom zabezpečený. Takže vlastne ja, jak nejaký neprivilegovaný užívateľ, sa snažím dostať po ten Unixový socket a zlyhá to, že vlastne tam nemám právo sa s ním baviť. Preto musím pustiť cez to sudo. A teraz, keď to pustím, tak už sa mi vlastne zobrazujú tie logy. Takže keď si pozriete vlastne ten samotný príkaz, tak to vyzerá hodne ako nejaký REST. Takže až na to, že je to teda Unixový socket, tak tam vlastne potom v tej adrese musíme písať nejaký hostname a tam povieme, že je to HTTP protokol, ktorý je vlastne potom verzia API. Oni to vlastne celkom pekne verzujú, takže myslím, že teraz sú tam nejaká 1.26 alebo niečo také, ja to mám Lattice. Potom chceme riešiť kontajnery, náš sa volá Nginx a potom vlastne nejaké príkazy, čo sa s tým dá robiť. A to sú potom argumenty, takže vlastne ktoré nám také zaujímavé štandardný chybový výstup a povedzme, že chcem všetky. Podobným spôsobom sa tam rieši aj ten follow, že je to znova aj to len argument. Tak vlastne a teraz vlastne ten kurl čaká, keďže je to vlastne permanentné spojenie a ak nám tam budú príhoda, tak sa tam budú pridávať. Takže vlastne takýmto spôsobom sa dá vlastne baviť s tým Dockerom bez toho, aby ste museli mať ten klient, keď sa to má nejaké minimálne, ale to také celkom nepekné. Našťastie Docker má vlastne dosť pekného klienta pre Python, vlastne klienta toho API, takže vlastne nepotrebujete celý ten Docker tú obrovskú golangovú binárku s milionom závislostí, ale vlastne stačí vám jedna malá Python knižnica, ktorá má ten pár závislostí, povedzme. Sa môžeme len rýchlo prejsť. Čo som? Ja vlastne zase musím pustiť cez to sudo. Zase sa vlastne nebaví s tým socketom, takže pokročte. Jedna vec v tejto knižnici je, že oni tam teraz povedzme pár mesiacov dozadu rozbili API, že vydali novú major verziu. Takže keď už máte nejaké skripty napísané tú starú, tak vám to možno trochu rozbije.
vaše věci. Vlastně si vytvořím toho klienta, takže vlastně jsem nějak připojený na ten socket a teď vlastně můžeme pouštět vlastně ty jednotlivé příkazy, například z těch příkazů jedno z těch metod je logs, zase dám na jméno kontejneru a to mi právě odtěl vylezu, když poznáte Python trochu, tak mi odtěl vylezu tě pole bytou, ale s tím Python 3 moc dobře nepracuje, tak musím dekodovat z toho UTF a nazvat to Unicode, aby mi to vlastně pěkně vypísal. Podobně tam můžeme vlastně spravit takovou věc, že tu vlastně byla, když dám follow rovná se trhu, alebo znamená to stream rovná se trhu. A vlastně můžeme mít to permanentné spojení a můžeme vlastně takto jednoducho v rámci nějakého pohledního skriptu real-time sledovat ty logy. A samozřejmě to nějak bude fungovat, takže čo by to vrátí, je to nějaký to iterátor a ne nějaký kretelec. To vlastně bude zpuštěn. Takže to bylo k tomu, že když vlastně chcete se dostat k tým logom alebo celkovo se manažovat kontejnery do kry pomocou nějakého vašeho kódu. A mají celkom super API, je to zdokumentované, a vlastně ta knižnica má zdokumentované API, takže s tím pracuje v pohodě. Ještě dodám, z pohledu operations, většinou vy nebudete chcet pulovat ty logy přímo z Docker Dynamo, ale alebo pomocou klienta, ale vy môžete nakonfigurovať priamo Docker Daemon, aby tie logy niekam pušovalo, či už nejaký Elasticsearch, Journaldb, Logstash alebo čo. Tak je to normálna konfigurácia Docker Daemonovi, môžete nastaviť ďalno webosilem, kam na centralizovaný server. Jo, to je dosť dobrá poznámka. Sa vlastne nastavuje na priamo Docker Daemonovi. Takže keď dám teraz systém, tak ja viem, že v tej novej Fedore už to tam máme nastavené, jo, tu je to. Vlastne to, čo teraz Peter hovoril, to sa volá, že login driver a vlastne ten, ktorý jeden z tých starých bol čisté, že Docker vlastne čítal tie logy z tých štandardných vstupov, z tých kontajnerov, niekde si to ukladal a potom by vlastne dával si to logs API, ale vlastne cez tieto driver sa to dá meniť. A vlastně to, na čo jsme vlastně vo Fedore prešli, já nevím, před nějakým časom, jsou žurnál detailů, takže vlastně toto API vlastně toho Docker je stále rovnaké, ale fyzicky jsou ty logy potom uložené v žurnále, takže vlastně můžeme počítat žurnál a pozrieť se na ty logy. Můžeme si to vlastně zkusit. Vo Fedore tu máme, ten Docker je trochu viac integrovaný so systémD, okrem toho, že sa loguje do journaldy, tak tie virtuálne, teda tie kontajnery sa automaticky registrujú do ako virtuálne machiny v systémD, takže sú, tie kontajnery sú dostupné aj pod príkazom machine CTL, ktorý sú súčasťou systémD. A dalo sa tam nejaké kvázy, myslím, tiež ovládať a tiež cez to sa najľahšie si dostaneme tým logom z tých kontajnerov. Je to tu práve, že no, vlastne tie posledné dva riadky sú vlastne tie logy a tu predtým sú vlastne logy, keď som si vyhodil všetky to kriemiče. Takže tam sú všetky, ale dá sa aj pristúpať jednotlivým logom k jednotlivým. Ale tam vlastně tím, že loguju na CTDL nebo na CTDR a tam se to sbírá, tak já nedokážu třeba rozlišovat info, warning, mít jako víc. Mám jakoby info a error třeba, jenom. Nedokážu dělat warning nebo nějaký metadata, to můžu přidat takovou tak. Stejně už potřebuju třeba logovat do nějakého syslogu nebo rovnou do nějakého railroadu nebo takového. No, no jako výsledku by to bylo nejlepší už logovat přímo do nějaké služby, která už tím logem rozumí. Já právě nejsem úplně jistý, jak je ten, přímo ten driver pro ten žurnál tý zpravený, že či je to schopné rozlišovat mezi aspoň tím si štandardním výstupem a štandardním výstupem. Takže já to doufám je, ale teraz si nejsem úplně jistý. Nevíš? Tak,
Dokonce si to API jako poskytuje, takže úplně si myslím, že to je málo. OK, tak můžeme dělat. A v podstatě další věc je, že pojďme v tom světě těch kontajnerov, kde ideálně logují na ten štandardní vstup, takže se ty logy často dostanete, takže lako dostanete. A samozřejmě je to kupa služeb, které takovou věc nerobí, že stále logují do nějakých souborů, pojďme. A například Postgres je taky dobrý příklad. A tak si můžeme pustit Postgres. A ještě nám pak schopneme najít, takže ne. Takže to je super nový příklad, v podstatě nevím, proto, aby jsme tam nainicializovali nějakou databázu nějakým uživatelům, ale reálně to vlastně nebudu používat. Tak pustím ten Nginx. Teda, když tam Postgres, tak vlastně běžíme v Postgres. A teraz pojďme, jestli chceme pozrieť logy. Takže znovu vám můžeme spravit ten Spoker Logs logy. A uvidím tam vlastně logy z toho. Uvidím tam logy z toho, jak se ten kontajner inicializoval. Vlastně inicializuje ho nějaký skript, který nastavuje tu databázu a podobně. A potom, jak ta databáza běží, tak už tam ty logy nejsou. Vlastně to si můžete krásně prečítat a je v tom predposlednom riadku je, že vlastně logy jsou logy se teraz stará nějaký proces a budou v adresách page log. No ale vlastně my jsme našli vnitř kontajnery, takže máme úplný prístup do toho adresára page log. A tam v podstatě je několik řešení, jak se po ty logy dostat. A cez exec vlastně je to řešení, že cez exec tam vlastně vytvoříte proces, který vlastně vám bude robit podobnou věc, jak ten docker log /f. Vlastně vám prečítá ten samotný soubor a vypíše vám černou, takže vlastně tato. A vlastně to je například ten soubor, když vlastně vidíme reálně z toho kongresu. V případě, že taky kontajner zastavíte, teraz jsem ho zastavil tu databázu, no a teraz mi už ten exit nebude fungovat, vlastně žádný taký kontajner neběží. A naštěstí jak na to má takový příkaz, že má kopírování vlastně z toho kontajneru a to je vlastně tu, tak vlastně to překopí jméno kontajneru a vlastně cesta, kde jsou ty soubory, které si chcete skopírovat a potom vlastně len adresár, kam se mají skopírovat. Takže není úplně triviálno sa toto dostať. Chcem
pro nás připravil taky jednoduchý image, který se volá This Always Works. Je tam jednoduchá binárka, která něče robí, a protože jsem to spravil jsem to tak, že neúplně funguje. A tak vám chcem na tak stručnosti ukázat, že vlastně jak jsem asi postupoval, když jsem se snažil ovládit a zjistit, že proč to nefunguje. Tak to pustím a obrážím na to, že či se děje. Pustím. No a skončí na to nějaký panik a nějaká chyba, set file directory a hotovo. A v podstatě z tohoto nevíte, co se stalo, když spustíte nějaký kontejner, když zjistíte z internetu, vám prosím vám tady můžu poručit. A typicky vlastně na nějakém tom Unixovém systému to nejjednodušší spravit je, že pustit na to S3. Tak můžu to zkusit S3, ale já ho rovno pustím se sudo, takže vlastně znovu ten S3 jsem půjčil dokrát, než jsem si bavit s tím socketem. Taky pustím S3, tak mu to vypluje kopu věcí. To je vlastně konečně ta chyba, takže vlastně někde tu těsně předtím jsme mali zjistit vlastně s jakým souborem alebo co se vlastně ten kontajner snaží spravit. Pokud to je tak zkušenosti prejdem, takže vidím se to, že se tam vlastně rieši, len to je vlastně nějaký credential service, ale stále tam ale to je vlastně věc do kru, to není náš kontajner. Jedno se ptal tady, který to vlastně, že ten tam nemáme nějaké credentials. A když to vůbec není ta chyba toho kontejneru. Když jsem dále, tak tu už vidím, že jsme, tu už je inicializace vlastně té docker binárky, se vlastně snaží si natáhnout všechny binárky, tak by byla schopná se spustit, ale vlastně v našem kontejneru tam nic není. A to je samozřejmě proto, lebo to client server aplikace, takže my vlastně stresujeme toho klienta, ale ne vůbec ten kontejner. Tak vlastně jsme to tak změnili na místo. Tak jdeme se nazad, tady to jsme zkusili, to nám to pomohlo. Tak bylo super, když jsme si tam mohli pustit ten S3 vnitř, já jsem zjistil, co se tam děje. Tak typicky vlastně, to jsem pustil ten první kontejner, tak jsem tomu nedal žádný argument, tak jsem pustil ten příkaz, který je nadefinovaný v tom imidži. Tak vlastně to, co já chcem teda spravit, je, že s tam pustím bash, pojím adriálně shell vnitř kontejnery a uvidíme, co se tam konečně děje. Pustím a stále mám rovnaký výsledok, stále nám to vlastně vůbec žádný šel se na to nepustil, takže v tomto momentu už je to také, že něco zlé se tu děje a musíme zjistit, že v čem je ten problém. Jo, přesně tak. A vlastně ten problém, který tu máme, je, že v tom image je nastavený entry point, čo je povedzme taká magická věc, alebo povedzme až zle pomenovaná, že vlastně není úplně jasné z toho jména, že čo to je. Takže když si dám ten Docker inspect container a prejdem rovno k tomu konfigu, to je tu, tak tu vlastně vidím, že command je tam sice nastavený bash, to je vlastně to, čo jsme chceli, ale je tu entry point, který je v podstatě něco také jako override. Ten entry point funguje tak, že když spustíte ten kontejner, tak se spustí tento příkaz alebo tato binárka a předají se tyto argumenty. Protože se reálně spustí, se tam spustí tato binárka a první argument, který nám běž. Takže stále se pušťa ta věc, která nám nefunguje. A bylo by určitě mnohokrát, že by toto se volalo nějak, že argument a toto nějak binary, ale něco v tom smyslu, že by to bylo jasně vidět z toho, ale to se volá entry point a command a toto zmetuj se. Takže určitě se může stát, že vlastně, když se snažíte získat ten shell v tom kontejneri a nejde vám to, takže že ten člověk, který vytvořil ten image, tam nastavil ten entry point. Tak teď vám ukážeme, jak to vlastně změní to override. Je to cez argument entry point a vlastně čistě tam iba nastavím tu binárku, kterou já chcem, jestli tam pustil, a ne to, co tam vymyslel ten člověk, který vytvořil ten image. A potom teda ten command už reálně funguje tak, že to jsou argumenty pro tu binárku, takže vlastně to, že tam vybráme, pustíme tam bash, příkazem L, takže to bude login shell, takže konečně tady se máme pro. Já jsem to s tím ještě hrál trochu.
konečne šel v Mokry. A keď som sa s tým hral, tak vlastne by default, jak to má dobre nejak v sebe spravené, je, že to máš entry, že to má entry point na ferry na bin sh a ešte pomočka c, takže vlastne zapustí shell a potom ten command je keby ten príkaz, ktorý má ten shell spustiť, ale to vlastne cez toto nespravíte, lebo on sa vlastne snaží exekutnúť presne tú vec, ktorú mu tu pridáte, takže tu by som dal bin, takže pomočka c, ktorú sa snaží reálne exekutnúť to všetko dokupy a to samozrejme nebude fungovať, takže tu budeš pomočkať c, taký príkaz tam nemáme. To sme končili v tom, ale ja neviem, môžeme konečne spustiť ten náš, to našu binárku, ktorá nám funguje, takže spustí výborne, konečne tu pustí cez ten strace a samozrejme strace tam ukryne. Tak, čo s tým teraz? A ešte najvyššie vidíme, že my sme vlastne prihlasení, ako sme nejakú žbatel dan. Tak musíme tam ten strace nejak dostať. Takže jedna z vecí, čo môžem spraviť, je, že to teraz ukončím a spustím to ako root. Alebo vlastne cez exec sa tam dostaneme ako root, nainštalujem to tam a vlastne to sú vlastne tie dve možnosti, ako spraviť. Ja teda predbehnem, keďže nelenže my sme ako root a vlastne aký tam ten strace máme, tak to aj tak stále bude fungovať, lebo vlastne ten strace potrebuje kapabilitu ptrace. Takže vlastne aký tam ten strace už konečne máme, tak nám to stále bude fungovať, lebo ten strace vlastne by nebol schopný bežať. Takže vlastne keď spustím toto, takže skočím z kontajneru a zmažím ten kontajner. Tak, kontajner smazaný a spustím to znova. Celý ten druhý príkaz. A je on si stále tu reálne, jo, jakože z bezpečnostních důvodů.
samozřejmě můžete to mít všechny ruta, ale to vlastně vám musíš vypravit potom, že když vám někdo hackne ten kontejner, tak vlastně je ruta v tom kontejneru a on reálně ruta na tom systému. Takže... A když dokáže hackne ten kontejner, no vlastně musí ovlivnit, tak se spouští. No, jakože z toho se může dostat tak na toho systému, na ten host systém, v případě, že tam je někde nějaká zranitelnost, povedzme v Dockery, alebo v Kerneri, alebo podobně. No, vám by se nemal, ale že je tam větší riziko podnou. Že no, tam je tam jenom jako jsem to právě jako ještě u žádných těch povedení, co jsem použil, ale neviděl. Protože ty kumíte, co robí Red Hat, tak asi myslím, že všechny jsou jako všechny všechny jsou povinné nepoužívat. A u nás ano, ale na to trhá byl tak. No, no jasně, to je čo. A vlastně, jako bylo zpomenutý ten OpenShift, tak máte OpenShift by default, vlastně, když se kontejner primárně to tak na to ani nepovolí. On to má vlastně nějakou zvýšenou bezpečnostní politiku, že by default ten kontejner musí běžet jak nej. A dokonce oni tam mají takovou feature, že tam vytvoří nějakého uživatele s náhodným UID a běží ten kontejner pod tím uživatelem. V podstatě kupa kontejnerů s tím ani moc dobré běží, jaký Postgres, který chce svého Postgres uživatele sradit 26. A, takže je to všechno, to je všechno ta skala bezpečnosti. Mám ještě jednu poznámku, že já ještě čeho občas zvyknem používat, když se snažím ladit ty kontejnery, je, že pojďme, máte nějakou službu a tu vlastně čekáte, že naštartuje a potom vlastně bude například databáza, a kterou já nezačat používat. Může se stát, že vlastně ta databáza ani nenaběhne, tu vlastně něco spraví, vytvoří nějaké soubory, pojďme nějaké lohy a zlyhá a to už vlastně neběží. Takže reálně nemůžete mít shell vnitřní v tom, ale zkrátka nenaběhlo. Takže ještě vlastně jeden nějaký malý trik je, že ten příkaz, který bude spouštět ten kontejner, bude vlastně ta binárka, ta databáza a zatím bude nastavený nějaký sleep, takže jak to slyhá, tak tam stále bude běžet nějaký proces, takže je možné tam dát exec do vnitra a pozrieť se, že co se tam děje. Tak, bude na to building je jedou. Tu mám vlastně také tři také problémy, které v podstatě mají také náročné řešení. Takže začneme něco secret. Takže vlastně máte vlastně svou aplikaci, která je vlastně na vašem privátním GitHub, takže abyste si mohli reálně vyklonovat, tak potřebujete mít SSH klíče. A když si potřebujete vyklonovat v tom image, tak musíte mít SSH klíče přímo v tom image. Že v podstatě, keby se taky image s vašimi klučmi dostal někde na internet, alebo vyslovně len v vašej firmy, a teda vlastně celá vaša firma má vaše SSH klíče, to vlastně není úplně nějaký příjemné. Tak pojďme si zkusit alebo ukázat vlastně, jaký je tam ten reálný problém, jakože jak se toto dalo zneužít, když vlastně máte ten klíč vnitř v image, a ještě případně se ho snažíte zmazat, jakože v té jedné instrukci. Takže já tu mám image, který se volá secret image. A ještě zase ten historiál dám z toho truncate. Ten truncate je super, lebo dokonce to by default strašně ho redává a často ty pošté věci z toho jsou preč. A, ale zase na to udělujete široký monitor, který to bohužel mám. Takže se koukneme, co to je za image. Takže povedzme, že tento image se objeví na GitHub a dostane se vám pozrcí a čo se s ním dalo spravit. Takže to je vlastně ta distribúcia a tu je vlastně moja nějaká vrstva, kterou jsem tam pridal nějaké pomocné nástroje do nějakého base imageu a ten potom sdělám so všetkými ostatními, jak to musím všetně inštalovat a tam je hlavně také, že toho page managera. No a tu je konečně ten náš image. Tak prejdem rovno k tomu, čo je to vlastně to zaujímavé a samozřejmě, že to je orezané. Jo, to je dobrá poznámka. Tak. A, jo, super. Takže... Takže tu vidím, že v této vrstve se tam kopíruje nějaký soubor a kopíruje se do .ssh, či na nějakou vlastně kluče. A potom v této vrstve na team.
to je. To se vlastně používá Git Clone, kde se vlastně reálně používají ty klíče, pak on si teda ty klíče zmažu, aby, teda, aby tam neboli, protože aby bylo našimi bezpečný, aby tam prostě nedošlo klíče. Tak pojďme si zkusit, že ty klíče reálně dostanou k tomu klíči, a když vlastně takto smažete s tím nejprve, než je ta, který vydáváte. Takže to je náš klíč. Ještě vám ukážem, že on vlastně název se v tom kontajneri nejsou, takže vlastně tu jsme zase, jsme tam přihlášení jak dan. A když dám... jo, já jsem vlastně vrlo. Takže... vidíš, že tam ty kluče reálně v tom vyslovném kontajneri nejsou, ale to samozřejmě nemusí znamenat, že nejsou v tom kvíči někde schované. Super příklad na toto je safe, který mám vlastně reálně vybere ten image, jak ho má dobře nějak sebe uložený v té svoje struktuře a vypluje vám vlastně jeden archiv. Takže vlastně tímto příkazem se dá reálně vidět, že čo to ten image vlastně je. Tu mám Ignite Commander nainštalovaný. Vlastně ještě první až to. Samozřejmě ten image je vlastně nějak teda je pod rootom, takže nějak vagrant užívatel se může správně. Když jsem se s tímto doma hrál, tak mi vlastně Ignite Commander hovoril, že ho nemůže rozbalit, ale to nepovedal to, že na to nemá právo, než by mám to chybali binárky, které jsem pouzdění spravil s tím, zjistěvaný, či tam mám tar nainštalovaný a než mám to práva. Tak vlastně toto je ten image, si ho otvorím a teda vlastně vidím, že tam je tam, tam nějaké soubory, vlastně tyto soubory jsou čisté metadata toho imageu a tyto soubory jsou vrstvy, takže jak jste viděli ten Docker file, vlastně každá ten instrukce Docker file vytvoří novou vrstvu a ta vrstva je čisté vlastně nějaké soubory, které jsou vytvořené v té vrstvě a metadata zase. Takže ten image je v podstatě množina těch vrstěv a k tomu nějaké metadata, takže je to v podstatě len file systému metadata. Tak se můžeme pozrieť, čo je v těch jednotlivých vrstvách. Tady znovu je to dar a metadata, jak jsem hovoril. Tak je to otvorím, to vidím, že tu je ten celý file systém, to bude vlastně ten base image. A budeme pokračovat dalej, tak tu vidíme, no, tu už vidíme něče zaujímavé, to tu vypadá, že by mohlo být ty naše SSH kluče a přesně tak jsou tam. Také jsme jich teda u jedné vrstvě zmazali, která je nad tým, ale oni vlastně stále ostali v té vrstvě, kde jsme jich tam pridali a tím, že to zmažete neskôr, tak vlastně reálně v tom image se nič nezmení, ale se tam v podstatě vytvoří takzvané white house soubory, které vám můžeme ukázat, které vlastně len hovorí o tomu file systému, že hej, tento soubor už vlastně neukazují vo výsledku v tom kontajneri, ale reálně v tom image tam stále je. Takže to je dnešní. Hej, a tu jsou ty white out soubory, které vlastně myslím si pro ten file systém, aby to vlastně neukazovalo, ale to reálně stále jsou. Tak když se opět vrátím k tomu, to už je vlastně nepříklad. Se tomu opět vrátím vlastně, jak tento problém vyřešit, když potřebujete vlastně nějaké ty klíče v tom image. Vlastně je možné to spravit v rámci jedné vrstvy, že vlastně na jedné vrstvě spravit, povedzme, že stáhnete si ty klíče z nějakého zabezpečeného toho, nějaké zabezpečené služby, použijete jich na ten git clone a hned jich smažete, tak potom tam neostane v rámci jedné vrstvy. Ale znovu je tam ten problém, že musíte stáhnout ty klíče od něčeho zabezpečeného a jak se vlastně autentizovat s tím něčím zabezpečením, takže na to potřebujete jiné klíče. To je vlastně jeden způsob, jak to vyřešit, že či už máte takovou nějakou službu, která vlastně poskytuje ty secret pro ty kontajnery, vlastně už teraz už několik služeb na to je. Druhý způsob, jak to spravit, je, že můžete použít dva image, že vlastně v jednom image budete mít povedzme ty klíče, které vám to stáhnou tu aplikaci, zpravě vybuildějí nějak, povedzme výstup z toho bude nějaký archiv s tou vašou aplikací v vlastně binárním formátě. Potom ten image úplně zahodíte a vlastně zoberete ten archiv tím imidži, kde vlastně na
nasadí ty tu aplikaci. Tak vlastně v jednom úplně může být úplně nebezpečný, ale ten samý zahodí po tom výhledě. A druhý image vlastně může být ten, který se bude distribuovat v tom klastry, jak bude vlastně ta aplikace. Mám dotaz. Ano. Není jednodušší prostě od někud namontovat zvenku ty klíče a pak je zahodit? No to ideálně... To ale nejde, když udělám build, že jo? No, to je právě ten problém, že to build ještě není za podporu. A když se použije squash? Ano, ale... Vyřešte něco? To by to mělo zkompatit, kdyby měš a mělo by to odebrat ty klíče a v tom save se potom už neobjeví? Jo, ano. Jo, díky za poznámku. Vlastně ano, další řešení je použít squash, ale to je vlastně od toho na 13. Takže v podstatě to je pár měsíců. A tam je to ještě myslím stále jak experiment, protože to vlastně dobré vlastně po konečně naimplementoval zkoušování imidžel vlastně viac vrstiv do jedné, takže tím by se to vlastně vyřešilo, že když se vymážu v jedné a přijde v jedné, tak to vlastně se zlepí do kopy a nebudou tam vlastně ty kluče. A problém je, že to ještě v tom najnovším dobu jak experiment a na to, aby se vlastně mohli pustit, tak vlastně ten demona pustit s argumentem, že experiment pod tím mám vlastně uvodit ty najvyšší klíčovy, které vlastně musí ještě bude stavit. Ale díky za to mám. A samozřejmě je kopa komunitních nástrojů, které se jakože snaží toto nějak řešit, různě v ten biotry a podobně. Takže když na toto narazíte, tak toto je vlastně fakt celkom problém a začíná být nějaké reálné řešení na to. Dobře, tak další problém je znova s vrstvami se týká, ale teraz z jiného pohledu a teraz týká velkosti. Toto bude povedzme velmi rychle demo. Já vám v podstatě ukážem vám tu dva imiže. Jeden se volá Fat a druhý se volá Slim. A vidíte, že mezi nimi celkom rozdíl, jeden má povedzme 380 MB, druhý má 911 MB. Čo na nich zaujímavé, že obidva poskytují úplně tu istú funkcionalitu. Vlastně jsou de facto povedzme identické z toho funkčného pohledu, ale rozdíl je tam ten, že ten jeden je vytvorený povedzme velmi zle, že obsahuje tam kopu dát, které jsou tam úplně zbytočné, a ten druhý to robí povedzme správně. Takže keď si pozriem cez ten historický príkaz, najprv toho tučného povedzme, tak vidíte, že vlastně tu je znova base image a v každé vrstve se tu robí DNF clean-all, tak se zmažu metadata toho package managera a vždycky se nainstaluje len jeden balíček. Takže toto je v podstatě to nejlepší, co můžete spravit. Že tu vlastně zmažte ty metadata, takže se nám vytvoří kopa tých whiteout souborů, které povedia, že ano, ty soubory jsou tam, ale už jich neukazují v kontajneri. Tu se vlastně musí znova stiahnuť z internetu a nainstaluje tam jeden balíček a ostanu tam. To se zase znova zmažu, takže v podstatě velkost stále narastá a tak to dojde do konce. Takže tak tam, povedzme, ty metadata k tomu package manageru jsou tam zbytočně nějakých 7 krát, povedzme. Takže, a tak to vlastně vám tam velkost bude narastá 7 krát. Toto ten druhý, ten to vlastně robí správně. Ten vlastně všechno robí len v jedné vrstve. A, takže vlastně to si, když tam nejsou, tak si jich stiahne a nainstaluje vlastně ty balíčky a potom tak tu si vlastně nainstaluje ty balíčky, to mi zmaže, takže vlastně ty, co se stiahli, ty mi ostali v tom imidži. A ještě je tu vlastně jeden argument, se vlastně nestiahují fanpage a dokumentace, ale vůbec mě to je na tom kontajneri zbytočné, to potřebuje mít na hostově a ne v kontajneri. Tam vlastně se cítil tu velkost celkom jde. Takže to je jen taký krásný příklad na to, že když povedzme někdo nechápe, jak ten layering funguje, do jaké měry to až může narast. Tak a posledně vlastně nějaký topik k tomu, mám vám pol hodiny. Uvědění imidžov je vlastně cache. Cache asi poznáte, pokud jste uvědělili nějaké imidže, to je vlastně ta věc, která zjistí, že nic se vám nezměnilo v tom Dockerfile ani v tom předcházejícím imidži, tak vlastně použije jiný z tej cache a jde na další, takže tak to vlastně sprejete build jedného imidže dvakrát po sebe, ten druhý krát prejde úplně během pár sekund, pár sekundy. A ten hlavní problém toho je, že Docker si vlastně myslí, že když spouští nějaké příkazy, tak jakože výstup z toho příkazu bude stále rovnaký. Čo ale v takých věcích, například update, alebo naklonovanie repozitára, samozřejmě tam je to
závisí na čase, že zajtra asi budu nějaký jiný update. Typicky taky příkazy chceme půjčet, protože jsme stále, ale pokud na fixe mám nějakou lepší kontrolu, když se taky příkaz bude, alebo nebude půjčet. A když nás celkom tlačí čas, tak já to nebudu půjčet, to je v podstatě přesně to, že jsem teda povedal. Vyslovene, keď potrebujete, abyste mali fakt aktuálny image, tak ho púšťa ten build cez no cache, takže to znamená, že tam ste si istí, že sú tam fakt najnovšie veci a že ste napríklad vykonovali to správne repo a ne to, ktoré ste vykonovali, ja neviem, včera alebo pred týždňou. Dúfam teda, že časom sa také zlepší, že sa to bude dať lepšie nastavovať a konfigurovať, že vlastne, kde sa to má cacheovať, kde sa to cacheovať nemá. Takže to bolo vlastne k tomu nejakému debugovaniu a tak, a teraz som vám povykladal niečo viac o tých technológiách, na základe ktorých je vlastne dokud založený, ale máme asi nejakých 25 minút, tak si to pokusím nejak tak zrýchlikať. A keď vás niečo z toho zaujímalo viac, tak sa tu nepýtať, takže môžem toho obsať. Takže vlastne jednu z tých technológií, ktorý sme sa už dostali s tým S3S-om, sa volá Capability. Vlastne keď poznáte Linux, tak viete, že root je ten úplne je ten užívateľ, ktorý má práva na všetko a môže všetko. A to je vlastne to, čo sa Capability snažia nejak zmeniť. Snažia sa tie práva na všetko a všetko zmeniť, rozsekať na nejaké menšie diely a skôr po nejakých menších dieloch dávať práva tomu užívateľovi, aby vlastne jeden užívateľ mohol robiť úplne všetko. Na tie jednotlivé práva sa volajú Capability a tam je v podstate jasne definované, že čo vlastne niektoré to právo môže robiť. Tak tu ste napríklad videli cez ten ptrace, že vlastne S3 používa Cisco ptrace, aby sa vlastne natačil na ten proces a aby mu kernel hovoril presne, aké Cisco vyrobí, čo je vlastne celkom povedzme dôležitá vec a to asi chcete, aby dokázal robiť každý proces, takže vlastne je na to dedikovaná kapabilita, ktorý keď root vlastne nemá tú kapabilitu, to vlastne nemôže robiť S3. V tejto mape je to vlastne krásne popísané všetky tie kapability, ktoré sú aktuálne dostupné. A tu je tam ešte popísané, jak to funguje. Samotný ten systém tých kapabilit, že vlastne máte proces, potom máte nejakých potomkov a tie kapability sa zdieľajú, tak to je povedzme veľmi komplikovaná vec a to je tak na celú prednášku asi. A to je toľko k tomu, keď sme mali tam nejaké dotazy. Môžeme si pozrieť, aké tie kapability má vlastne ten kontajner. Je vlastne ten root v tom kontajneri není ekvivalentný tomu rootovi, ktorý máte vy na systéme. A to môžem robiť krásne na svojom systéme. Tak vlastne, budem sa volať tie tickets, takže povie, aké kapability má vlastne ten proces 1, čo vlastne, čo bude ten bash reálne, alterálne, to bude vlastne ten samotný program v tom kontajneri, takže vidím, že ich tu pár je. Ale tak teda, povedzme pre sandu, vám môžem rovno ukázať. Jo, to je moja mašina, takže pokud si dám get napríklad na ten aktuálny shell, tak vidím, že tam žiadne nemám, takže vlastne to sú svoj user užívateľ, ktorý nič nemôže. Ale ako náhle sa prepnem na roota, tak tu vidím, že tu už tých kapabilit má, to je vlastne toto je ten plný root, že ktorý má právo robiť úplne všetko a to je vlastne vďaka tým kapabilitám. A tak nejak rýchlika, tak napríklad jedna kapabilita je kapabilita chown, čo znamená, že ten užívateľ môže meniť užívateľ do ostatných súborov a nezáleží na to, či na to má práva alebo nemá, takže si môže robiť, čo chce. Ale to je vlastne veľmi podobná, to znamená, že sa znova neriešia sa práva file systému, ten užívateľ môže robiť čokoľvek, takže to znamená, že vďaka tejto kapabilite môžete čítať etsy shadow, ktoré má samozrejme práva 0.0.0, kde to nikto nemal čítať a podobne, týchto je to viac. A potom, ako určite viete, je možné si spustiť privilegovaný kontajner, čo je argument privilege, tak si môžeme pozrieť, aké kapability má ten, ale ten už má v podstate mnoho viac. Takže ten privilegovaný kontajner je v podstate ten plný root, ktorý môže úplne čokoľvek. Takže ako náhle spúšťate taký kontajner, tak môžete vyistiť, že ten človek môže robiť s tým systémom de facto čokoľvek. Znamená, že môže namountiť ten, povedzme, kľudne aj hlavný file systém, ale aj tam veci, takže keď chcete taký kontajner, tak by si dali komplet práva k svojom systému.
A ta hlavná kapabilita, která dokáže robit, je kapsy z admin, kde se to jako vytvořím, tu mám page, a to je pol kapsy z admina. To je vlastně kapabilita, která má obrovské množstvo práv a můžu tam nabít na, typicky na mount, alebo vytváraní těch kontajnerů, to znamená vytváraní namespace a podobně. Takže když máte tuto kapabilitu, tak si složíte ručat, to je to odpovědá. No a hovorím o tom z toho důvodu, že vlastně, když máte nějaké kontajnery a reálně vás zaujímá bezpečnost, že tam ty služby vnitř můžou robit, tak je úplně super, povedzme, odrezat, že jim nedat ty kapabilitě. Například, když máte nějakou službu, která, povedzme, nepočúvá na nějakom porte, tak by default vlastně dokud vám dává kapabilitu, že ano, můžete se připojit na port, který je toho čísla menší, jak 24, takže je to nějaký privilegovaný port, ale teď vlastně nepoužijete, tak to je celkem zbytečné to tam mat a znova, len to vlastně zvětšuje ten vektor toho, že vám výzor, že je ten pár systém. Tu mám vlastně také demo, ale to nebudem pouštět, když například developer lani, že či dostane, když nějakou tu kapabilitu zrušíte, takže vlastně tu jsem si například zrušil ten change ownership, takže vlastně, aj keď jsem tu v tom kontajneri je root a chcem povedzme změnit práva, to jsou pojmy, které by jsem mal práva, nemal práva změnit to na jiného užívatela, to vlastně mi to zakáže, lebo jsem tam chtěl vyhodil tu kapabilitu a reálně jsem to. Vlastně tento argument CapDrop má jednu takovou špeciálnu, jednu špeciálně hodnotu, volá se all, a vlastně vy můžete úplně vyhodit všechny kapabilitě z toho. No, já mám fakt taky kontajner, který vlastně bude tam vnitř root, ale reálně nemůže nic robit. Takže to je čistě kvůli bezpečnosti. A tu mám ještě odkaz na fakt super blog post, který tam byl však, kde vlastně toto rozoberá úplně do detailu a prechází tam ty kapabilitě rád za radom a hovorení vlastně, že pro většinu aplikací, že by jich ani nemali mít, že je to vlastně zbytočně jen nebezpečné. Takže vlastně nějak zaujímá to bezpečnost. A jo, ty jsem už vlastně hovoril, jo, toto to jsem už vzpomínal, vlastně CapNet Raw, to určitě poznáte, to vlastně kapabilita, kterou má Bing, takže vlastně vypouštěte Bing, tak reálně se musí spustit s tou kapabilitou, aby mohl vlastně čítat ty data, vlastně být na té třetí vrstvě OCI. Kapsy se mi o tom jsem hovoril a dali k networkingu. Tak, ještě na chvíli. Jde použít i o jakože je to no all a pak přidá jenom třeba pět moci. Právě, že nie. Právě, že to, jak funguje kapability, je, že jako náhle, dobré, takže jako náhle, jak už dropne trošku, nemůžete nikdo získat. Vlastně tam je v těch kapabilitách, je, která se volá bounding set, a to je vlastně množina kapability, které ten váš proces může získat. A jako náhle, když to vyhodíte, tak už nikdy nezískáte. No, to je jako pomocí těch argumentů, že to je jako, existuje, jako jsme to mohli dát dohromady předtím, než to zavoláte. Ano, to ano. Ano, no, jako právě to je kdo, například. No. Jo, tak ano, tam samozřejmě, že všechny drobné tě a pijatí, patí, jako všechno je chodně. Můžeme to zkusit, že to je nezbytné. Takže dám drobo. Jo, tak jde to. Díky za poznámku. A když mám nějaký jednoduchý kontejner, řekněme to, dělám ten Nginx, a chci, aby mi to, chci odkladnit jako všechno, co není jako úplně zbytečné, které ke problémy by měly zůstat. No, opravdu na Nginx, když teda chcete, aby prostě držal na 80, tak určitě to... Řekněme, že tam kontejneru můžu dát, ty si maze zpěže, nebo... No, tak jako tam, tam to už treba prejít, takže já mu to kvůli nemůžu ukázat ten blog post, toto je přesně to, co je tam popísané. Jo, jo. No, to je. Jakože tu je, jo, tu je vlastně ten, a tu jsou vlastně jde dán rád za radom a hovorit, že ty kapabilitě přesně robí. Například kill je úplně zajímavá. Vlastně by default ty kontajnery můžu posílat ty příkazy různým procesem. A to je tež asi věc, kterou zrovna plně nevyrobili. Yes. To je vlastně, to byste prečítali, tak to právě je krásný. Pro ten
Takže pro ten engineering bych potřeboval, řekněme, to bindování na port, ale třeba když bych to zapisoval nebo asi z logu, anebo když bych řekl, že mi stačí, že budu formatovat ty logy do fileu, tak jako tam vlastně nepotřebuju žádné další. No, jako já si myslím, že nie, no, že jako v podstatě, já si myslím, že nie, že to vlastně jsou fakt také věci, které jsou fakt admin práva a ten engineering vlastně z toho reálně asi nic nepotřebuje maximálně ten port. Děkujeme za poznámku. Tak se můžeme nějak přesunout k tomu sieťování. Vlastně to už byl bál nějak tak načrtl, tak já to len nějak zopakujem a prostě tady nějaké rychlosti, když bych mám 15 minut. Takže jak funguje sieťování v Docker by default je, že máte tam vlastně ten bridge, čo je Docker 0, čo je vlastně nějaký ten interface sieťový, který je připojený vlastně na až fyzicky, tak vlastně vždycky vám tam chodí pakety, nebo do toho Docker Bridge. A v tom Docker Bridge jsou vlastně páry interfejsů, které jsou vlastně z jedné strany je to v tom bridge, z druhé strany je to v tom kontajneri, takže to je vlastně tu krásně zaplněné, že v tom kontajneri tu vidíte, jak je to nula a tu je to, jak to je ten virtuální pár. No a vlastně to je ten kontajner a každý kontajner má svůj loopback, který je vlastně unikátní pro něho. To je vlastně taká zajímavá věc, že si pojďme snažit z kontajneru zvat nějakou službu a ona pojďme by default, jakože se začne počívat na nějakém porte, ale by default je to typicky na lokálnosti. Takže když to bude počívat na lokálnosti, tak to je vlastně ten lokálnost kontajneru a z toho, na ten lokálnost kontajneru se z toho se nepřebojíte. Tam to třeba je vždycky pustit na tom interfejsi na tej, na tom 1.0 alebo teda 2.0.0.0 a potom číslo toho portu. Povedzme, čo sú tu tie aplikácie, ako ktorý som sa učil stretol s takým, že som to vlastne reálne musel meniť kód, ktorý to počúval na tom interfejsi, na ktorom som potreboval. No a ako nám vlastne už nám takto nejaké pakety behajú, tak potom je tam aj, sú tam sú pár IT pravidel, ktoré sa starajú o to, že keď tam máte vlastne tie porty nejak, tak vlastne tie IPT pravidla zaručujú, že budú forwardované správne na ten, či už do toho kontajneru alebo ja som to asi preskočil, alebo keď niekto koho to zaujíma, takže to v podstate zoznam príkazov, musíme to skúsiť a vidíte vlastne, že jak ten Docker funguje, to sieťovanie. Ale ja som to preskočil, sa dostaneme ešte na nejaké ďalšie veci. Keď by ste niekedy potrebovali riešiť niečo zo sieťou, že vám vlastne v tom kontajneri nejaký vypadávajú pakety, ale to fakt nejde správne a vlastne kolega napísal nástroj, ktorý vlastne rozumie kontajnerom a vlastne nástupne mu môže dať meno kontajneru a on je schopný vlastne tam spustiť jeho presne, on vlastne spustí TCP tam priamo v tom kontajneri a ešte vlastne aj mimo a vlastne zbiera pakety a vlastne potom vám na výstupe dá akože úplne podrobné info o tom, aké pakety behali či z toho kontajnera do kontajnera. Akože je to fakt super naladenie. Zále tu mám ešte Docker samotný má celkom peknú dokumentáciu o sieťovaní a toto som si ešte, to tam ešte ráno pridal, keď som si čítal, keď spustíte kontajner, tak často tam Docker vytvorí ešte najvyšší proces, ktorý sa volá Docker proxy niečo a má tam vlastne argumenty na sieťovanie, tak to je v podstate fallback na to, že keď vám tie firewall pravidla nebudú fungovať, čo vám tam on vytvorí, že vlastne, alebo vlastne u vás môžete používať nejaké vlastné firewall pravidla, ktoré sa bijú s tými od Dockeru, tak on vlastne z toho Docker proxy, čo je najvyšší proces, ktorý reálne preposiela tie pakety z kontajnera, alebo naopak, tak to je taký fallback. A tam je to vlastne aj celé popísané, takže vás to zaujímavé, tak to poručujem prečítať. Takže Linux. Som chvíľu ostal, keďže to je zase taká vec, že sa to ľahko rozbije a nikomu neviem, jak to spraviť. Tak. Ja to samozrejme s Linux postaním mám v tej virtuálke. Takže toto je vlastne taký ten základný príklad toho, že si vytvorím backplanom adresár je nejaký adresár a ten nám to je donútra a snaží sa za to niečo zapísať a otázka teda, že či to funguje.
to ukážeme trochu rychlejšie, než popísané, máte to rovnice z RAM. Tak, my to pustím. Vlastně dovolím dokonca. A krátko zapíšem do toho adresára. Tak mi to vlastně nepovodí, jak je sam root. A vlastně ten důvod, proč je veselý. A ještě můžeme pustit naraz. Tam je vlastně krásně vidět, že pozrieme, jaké vlastně Linux labely jsou nastavené na tom adresáři, tak vlastně vidím, že všetky jsou tam labelované cez container file něco a akorát ten můj volum je tam jak user home, to znamená, že ten proces běží v tom kontextu toho container file a má zakázané zapisovat do toho adresára. To je vlastně celé, o čem je Linux. Linux je vlastně o labelování, kdy vlastně nastavíte nějaké štítky procesom a souborom. A potom máte zoznam, obrovský zoznam pravidel, kde hovoríte, že kdo má právo, jak se s čím bavit, zapisovat a podobně. Takže je jasné, že vlastně ten náš kontejnerový proces nemá právo na to zapisovat do adresáře, který má tento štítok. A takže jak to vyřešit? No jasné, no, můžete to vypnout, ale tím dojdete, povedzme, o celkom velkou bezpečnost. Vlastně často, keď sa vyskytnú nejaké CVčka, typicky nejaký apart zrazu, tam môžete spustiť nejaký skript, ktorý sa vykoná niekde a tým sa vlastne vám niekto dostane do vášho počítača, tak týmto vám to vlastne Linux zabezpečí, že aj keď je vlastne nejaké CVčko v Apache, a tak vlastne Apache stále osekaný tým Linuxom, že nemôže vám to nikde zapisovať. Takže veľa zaujímavá bezpečnosť, alebo záleží na bezpečnosti, tak si Linux určite dobre používať. Takže jak se to dá fixnout, je, že jak robíte ten mount vnitra, tak dáte tady odkaz z malé z velké z. To, co toto reálně spraví, je, že změní to label tu vlastně na tomto adresáři, na ten, aby to vlastně ten kontejner se do toho dostal. To je bohužel celkem problematické, lebo vlastně tu tazové stopa v tempu nemůže být například /etc, alebo slash user, že se snažíte celé také něčeho namontovat do kontejnera, čo teda nedávám písel, ale jakože je to reálný use case. A tým pádem se nám zmenia labely, tak tým si vlastně můžete rozbít jakože systém, čo je v podstatě celkom ľahké. A znova Ben Bull všetom písal pekný blogpost, kde je to vlastně popísané podrobně, já to jako tak zhrním. Takže reálně fakt, čo se stane, že když spravím takovou věc, tak teď si shadow mám prostě nějaký label, a tým toho vlastně zmením na to, že ten kontajner do toho uvidí a tým pádom můžem rozbít nějaké nástroje. A typicky, jak poznáte Linux, tak je tam příklad, který se volá Restore Context, který vlastně ten je schopný na takové své databáze pravidel tam nastavit ten správný kontext nazad. A problém je, že to je ještě o trošku komplikovanější, než len tak, než len pustit Restore Context. Problém je, že ty kontajnery používají typ labelu, čo se volá Customizable Types, a to jste mohli krásně vidět. To ještě bude vidět tam volume. Tam. Customizable type je v podstatě tato posledná věc. A to se týká i toho předcházejícího slide, jak jsem tam mal napísané, že share not share. Toto vlastně tyto posledné dvě číselka určují to, že či ten soubor se bude sdílet s ostatními kontejnery, alebo je to len ten váš jeden kontejner do toho vidí. A to je přesně to, co se tímto nastavuje. Takže když použijete malé Z, tak vlastně to ten suffix tam nebude, když vlastně ten soubor se učí schopné čítat i ostatní kontejnery. Ale jak máme tam dáte velké Z, tak to znamená, že to je len pertinentný kontajner, takže nikdo žádný jiný kontajner se do toho nedostane. A to je prostě ta věc, ty customizable types. A když se teda snažíte potom se s restorkom tam to dostat do původného stavu, tak aby to fungovalo, tak tam musíte použít velké F, ty se vlastně restituje ty customizable types. Takže to je taky, že když náhodou na toto narazíte, tak má to řešení. To bylo Linux a měl nějaké týdny. Takže mám tu na inspiraci,
k tým tam mám v podstate len stručne ukázané, že keď ste reálne sa snažili niečo s tými namespacami robiť, niečo do nich nahackovať, alebo akože slovene si na tom spraviť nejaký jednoduchý nástroj, tak to není nejaká úplne, že čierna mágia. Vlastne informáciu o tom, v akých namespacoch je ten súbor, je vlastne tu v profile systéme, takže ja keď to pustím, kontajner, je vlastne... Takže tá informácia o tých namespacoch je vlastne v tom proc.sns a tam je vlastne ukázané, že v akých namespacoch reálne je ten kontajner, to je vlastne to číslo, to je vlastne tá identifikácia. A potom, keď si chcete nad tým stavebným tutúru, tak vlastne toto je to, keď sa môžete opíšnúť. A ja som si ešte pripravil taký jednoduchý skript, ktorý v podstate robí veľmi podobnú vec, čo mal byť na prednáške, že potom dáte meno kontajneru, on sa vlastne pripojí do namespace toho kontajneru a reálne vás napustí šiel, tak vlastne to, čo robí do CryExec, len musíte napísané odnova, nejaké vlastne vidieť, ako funguje, ale preskúčim, ako môžete si to ľahko skúsiť doma, ten zdroj, ak tam je, to spájne, no, 30 riadkov. Cgroupy sú vlastne ďalšia vec, na ktorých sú kontajnery postavené, kde vlastne to, kde môžete nastavovať nejaké limity a podobné veci. Takže Docker vlastne vám o tom moc nehovorí, že si to cgroupy, takže ak si pustím kontajner, ako pomínu, že ty máš 256 mega pamäte a tie nejaké kvóty na procesor, tak reálne si to vlastne na pozadí sú cgroupy. Takže vlastne keď taký kontajner pustím, tak potom vlastne v tom cgroup file systéme, ktorý je CFS, a vlastne to je priamo tá cgroupa, ktorá sa stará o tie procesorové veci. Takže to je vlastne hierarchická štruktúra, kde vlastne všetky tie kontajnery pečia na systém D-systému, v systém slice, a tam vlastne sa vytvorí nová hierarchia pre ten kontajner samotný a tam sú potom uložené tie dáta, takže znova, keď potrebujete toto nejak poladiť, tak vlastne ten nejak funguje. Tohle předpokládá pomalé CFSR, ne? Což je víceméně Karmel Šmerka a ještě povolené Magnus, jak jsme byli asi. Jakože zkompilované v Kerneli, alebo? No, jako na projektu na Kerneli si myslím, že to určitě tam tým nefunguje. Já jakože hej, no, před ty cíli roky se stále vyvíjejí, že hej, jak oni to tam změnili, takže jako, že to chce mít buď nový Kernel, nebo Kernel. Nebo tak ty si grupy jako na paměť fungují i na trojkové a ten accounting CPU je až 4-4. Aha, jasné, to ja práve presne neviem, keď to tam pridali, ale akože má to pravdu, že tie si grupy sa stále vyvíjajú a ako... Tak on už to sa dávno, ale jenom tie základy nebudú. Toto malinu je prerobené dosť, ty teraz vlastne v CGroupy V2 v kernely, ktoré vyzerajú dosť neštipulové. Co tam je navíc? Ale tam bola niekta štruktúra prerobená, presne tam neviem, ale je tam, viem, že v systému to riešil, je tam nejaká prechodová vrstva, že by fungovať dvomi verziami, niečo také, ale ja to neviem. Ja to spomentám, keď došlo do Fedory, tak vlastne Docker nechápal tým nový CGroup, a keď sa to vlastne muselo, musel sa Docker púšťať s iným, ktorý to vlastne nechápal. Môže to tak umí Docker limitovať i vlastne šíšku pásma na síti? Jo, ako vlastne toto všetko je, keď v tej, mám peť, že mám seba, to je všetko v Docker kryje vlastne všetky tieto argumenty, takže čo sa vlastne vypýta, že to mohlo byť napríklad tento device being bright. Mám device je víc, ale... Jo, akurát je niečo za sítia, či na to. Jo, to je nejaké. Dobre, čo je nejaký custom network driver, alebo nejaký speciálny interface? Myslím, že to... nie, to by malo byť takto súčasť tých CGroupov. Jo. Nesúvisí to s NetworkDriverom, ale to si vypadám. A myslím, že to bude bez seba slovo. Aha. A to sú disky. No, tak... No, CGroupy to určite vypia. Myslím si, že aj... OK, ešte posledný slide, a to je vlastne SECOM, to je vlastne technológia, ktorá vám umožní filtrovať Cisco.
znamená, že můžete nějakém procesu zakázat používat některé Cisco, čiže je to prostě poznávací capability, alebo jakože podobný účel. A vlastně to už dobře používá, má vlastně svůj profil, kde vám zakazuje všechny Cisco a má whitelist těch, který podporuje. Bude vlastně v kerneli Docker Compass Cisco. A to se dá těž krásně použít na to, abyste vlastně zakazili ten kontejner, aby vám prostě rebootnou mašinu, alebo něče podobné. No a to vlastně já musím si čistě připravil jednoduchu, takže jsem spravil vlastní profil, který jsem zakázal čmo, takže vlastně nejsem potom schopný v tom kontejneru opustit ten Cisco samotný, takže vlastně nic nebrali. Takže znovu, když to vlastně zajímá bezpečnost, tak vlastně jenom na to najít cestě, kterou se dá usykat ten kontejner, tak aby vlastně nějakou určitou důležitou věcí má malou na své výčetko. To je prostě poslední slide. A máte ještě nějaké otázky? Vlastně přesně jedna hodina. Tak se půjdeme pýtat, když jsme tu zpět, jsme. Má potom talk o manažování kontejnerů a imidžů přes Ansible, čiže to skvěle, takže to vás určitě pozývám. A po obědě. Jo, po obědě. A když máte nějaké otázky, když se pýtajte, tak na to budeme na oběd. Okay, thank you.